Krajíc. O half let později. Zpívám si trapnou písničku, já si zpívám trapnou písničku zpívám, tu si zpívám já. O jednom malém čaroději, který je se svým malým koněm ve svém malém voze, jede za malým hobitem a ten malý hobit se ho na něco zeptá. Teď! Kde se flákáš? Magič se nikdy nefláká Frittle Shourku. A jestli se to někomu nelíbí, ať mi klobouk políbí. Měl jsem aspoň poslat SMSku. Tohle ti tu nechal. Nesežer to, bude se ti to hodit. Co ti myslíš? Přesně to, co jsem řekl. A co jsi řekl? Prosil jsem, aby si to nesežral. Nejsem tak nenažraný, jak si myslíš. Drž zobák. Já zdrhám. Těpéro, a nesežer to. Čauky hošku, já jsem velký hodný hobitafel. Já se tě nebojím. Já tebe jo, máš hodně velký a ostrý zoubky. Už si je. To jo. Jsem sice tvrdák, umím zhasnout svíčku prstama, ale zuby mám menší. Kdo jsme? Nevím. A vy? Tak ty jsi viděl upoutávku, že jo? Je právě tolik, kolik je. Datum není důležité, místo taky ne. Nedůležité? A co je důležité? No, to mě taky zajímalo. No, řeknu ti to asi takhle. Už ví Slim, co pak je to garáž? No, to je jedno. To taky není důležité, můj chobote. Co to meliš, Medov? Tam z tebe helium. Nechal jsem se unést. Už jsem v národu párkrát pařil. Měli tam takhle velký a dobrý jednohubky. To jste ještě neviděli. Nekecám. Byli fakt takový. Akorát do ruky. Bylo na nich úplně všechno. Marinovaná vředí očička, velcí chlupaťoučcí slimáčci. Na to nikdy nezapomenu, rozhodně půjdu. Já umím celkem slušně vařit. Taky celkem slušně smrdíš. Poznal jsem to, protože všem veverkám pukly hlavy. Jdeme správně do jídelny? Umím trochu věštit, neříká tady někdo něco o slimácích? Mimochodem, já jsem tak trochu debil. Trošku. Malinko. Fakt? Oni si všimli, Pepine. Hvězdné datum 776327768. Šmajdalfův deník. Dneska nám došel toaleťák. Použili jsme veverky. Pak nám z nich Bobromil na svém štítu upekl kuře. Dva, raz, pět! Naučíte mě šermovat? Já vás počítat! Hop, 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 co vidět. Už mu to skoro jde. Ani náhodou. Co byste řekli tomu, kdybychom zapadali na fotbal? Dneska hraje KFC Bahník Otrava proti McPrdno. Šmajdalfe, kamarád Dabin má pro mě lístky. Je to horník, žije na severu v Rómii. Ne, kámo, na fotbal fakt nejdu. Mám panickou hrůzu z lažebních kostek. Au! Smrdíš! Au! Au! Nadovol si nasilnější! Vytáhni ruku z mýho nosu!
Vrať mi má oko! Hele, UFO! Tohle není UFO! Je to neidentifikovatelný... létající objekt. Everky jsem stý! Já jsem Babin Út. Bohatým beru, na chudé seru. Ještě umím něco. Kecat s tebou, i když vůbec nehýbám pusou. Je to takový speciální filmový trik. Nejdřív se to namluví. A pak do toho pustíš obraz, na kterém mlčím. Nechci si říct taky nějaký klacky? Domů na památku. Jsou fakt strašně pěkný. Nechceš? Ty máš něco proti klackům? Tak co se ti na klacích nelíbí? No? Mají široké využití. Plíšek říkal, že já se brzo umřu. No, sbírám si ty klacky na rakev. Vybírej ty černé. Lépe se z nich řežou trámy a černá zeštíhluje. To jako... že jsem tlustej? Jak jsi to myslel, Fritole? Taky bych ti mohl do očí říct, jak strašně jsi malý, bezvýznamný a malý. Ale já to prostě neudělám. Jsi hroznej špekoun. Tak to zposral, kámo. A teď chytej! Máš štěstí, že jsem se netrefil. Můj body mass index je v normách. Ale vždyť jsi tlustej. Máš štěstí, že brzo umřu. Ale předtím z tebe vymlátím tvou duši a ty prachy, co mi dluží za nastřelení těch modrých očí. Tlustej. Je to jenom výchovu a taky mám šíleně těžké kosti. Vrať mi ty oči! Ne, kde jsem? Ne, kde jsem? No, ne. Cítím to. Za chvíli, už úplně umřu! Už je to tady. Zastavuje se mi srdce. Cítím tlak na hrudi, nemůžu dýchat. Takhle jsi to chtěl? Žiju? Žiju. Možná jsem v nebi, ale vypadá to tady. Jak se máš? Jde to. Piknik. Dobrý piknik. A co ty, jak žiješ? No, to víš, jak kdy. Měl jsem menší diskuzi s Fritolem. Taky ses trochu upatlal od krve. Ne, to je kečup. A ty šipy jsem si nabodal z hecu. Chápu, udělal bych to samé. Obrať mi list. Nech toho. Zakrvácel si z bundu. Asi umírám. Říkal to Plíšek. Nemám klacky na rakev. Do smrti už tě nikdy neopustím. Do tvé smrti. Nevadilo by ti, kdybychom tě snědli? Alespoň ruku. Tak dobře. Pravou ruku. Budeš to mít i s kečupem. Neboj. Já se vrátím.